Čest práci, kolego. Komu čest, tomu čest. Tak jaký byl víkend? Co to je víkend? Víkend? No to je přece to, jak tady nejsme. No tak řeknu rovnou od čtvrtka do úterý. A u vás víkend dobrý. O jo, docela to šlo, no. Jo. Nedáme si pivo. Hele, víš přece dobře, že pivo já piju zásadně až po třetím panáku. A myslím to upřímně. Hele, teďko ne, prostě teď nemám chuť, rozumíš? Ne, já taky ne. Ještě je to předčas. Moment. Ano? Teď nemůžu! Já to viděl. No. Tak co budeme dělat? No, nevím, tak... Hele, teď mě napadlo, co takhle hádanky třeba. Ježíš, už zase hádanky. No tak děti mi to furt tají ze školy, jo, tak co s tím, tak to řeknu, ne, když to vím. No, tak jo, no. Jo. Tak nějakou šoupní hádanku. Hádanku, no tak hele, třeba, podívej, tahle je dobrá, jo. Jo. Co to je? Je to žlutý a je to na stromě. To je dobrý, no. Dobrý to je, ale co to je, hlavně jsem se říkal. Jak to mám vědět, co to je? A já to vím, tak ti ho řeknu, ne? No tak jo. No tak je to ledabile pohozená hromada písku. A já jsem ještě lepší, jo. Hele, co to je zase, jo? Je to zase žlutý, jo? A je to z mrtvýho brouka. No taky nevím. Joko ono! Co to je jako ono? Já nevím, ale je to dobrý, ne? Nebo hele... Čili to bude nějaký ono, který je ještě joko. Je to jenom jako ono, hele, je to jako... Já znám ještě o tom mravencovi takový, to je jaký... O jakým mravencovi? A to máš jedno v celku, no to je takhle. Já bych si byl klidně třeba o Ferdovi, to je jedno. Jo, tak Ferda. Hele, důležité je, že leze chlapovi takhle po ruce, jo? Ferda. Ferda třeba, no, ten mravenec hlavně. Jo. A ten chlap se ho ptá, kolik je ti let, jo? A teď je ho důležitý, jo? Jo. A ten mravenec povídá, bude mi 7, jo? A teď dávají bacha, teď to bude hrozně dobrý, jo? A ten chlap povídá, nebude! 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 No jo, z mravence. No a nebo ten mravenec, jak se probudí na tom tanku. Kde? Tank takovej, ten plachoj. No a vím, takhle tam u toho smíchu. No, tak se probudí na tanku ráno a... to se mi stane vždycky, když se ožeru, tak přinesu domů takovouhle kravinu. Hele, a to já znám taky dobrý, ten se ti bude líbit. Hele, přijde takhle chlap k doktorovi a na hlavě má žábu. No. A ta žába povídá, pane doktore, koukněte, co by to vyrostlo u prdele. Dobrý, co? Jo, ostrý. Ježiš, no mě včera přišel kluk ze školy. Jo, tvůj kluk chodí do školy, to bych ani nevím. No, ještě jo, furt. A přines 5 z matiky a ještě poznám z matiky. Jo. Já mu říkám, co jsi nevěděl, blbe. Ale to jsi přehnal, ale to se bude řešit na našem poslaneckém klubu. Ale jo. Klukovi říkám blbe, ne? No takhle, jo. Takhle. A říkám, co jsi nevěděl, blbe. A on prej, učitel mi dal příklad. Kolik je 3x2? Já říkám, no kolik je 3x2? On říká 6. Říkám, počkej, to je dobře. No, on mi pak dal ještě příklad, kolik je 2x3. Říkám, jaký je v tom kurva rozdíl, idiote vylízanej? On říká, to samý jsem mu řekl já. Co bys tomu řekl? Jo, co bych, hele? Myslíš, že bychom si měli přidat? Já myslím, že jo, já to rovnou napíšu. Při... A ty to napíš, jo, já to podpořím za náš poslední dát. Prosím o klid ve sněmovně, budeme hlasovat o návrhu zákona 153/2004 o drastickém, ale opravdu drastickém zvýšení daní. A pojď. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se někdo hlasování?
Konstatuji, že zákon 153/2004 byl přijat. Pro dnešek končíme. No jo, ale co tady budeme dělat? Hádanky ne už, hádanky. Hádanky, tak dáme toho panáka a pak se uvidíme. Tak jdeme na toho panáka, ať si můžeme dát to pivo. Ať si můžeme dát to pivo. Tak jo. Kdo ve scénce ve sněmovně poznal Vladimíra Čecha? Všichni jste pro, tak to je jasný. Takže Vladimír Čech. Já jsem se zdržel teda. No, to myslím byl teda heroický výkon. Já se musím přiznat, že mě tam docela obourala zmínka o tom pivu hned na začátku. To mě napadlo tamhle za dveřma. Úžasný. Ne, pivo nechci, já myslím to upřímně. Jo, mě zase dostal tady ten telefon s tím.